Lidi, vítám vás u nového videa, kdy jste si asi mohli všimnout, že mám totální bugy a hrajeme Pet Simulator 99. Ale nebude to jenom o ničení a o nějakém debilním získávání nových světů. Protože tady je takové zlaté pacičky, za které by si měl pravděpodobně dostat hýčku. Nevím, jestli to funguje, ale mělo by to fungovat. A některé vám napovím. Například tady, když se spawnujete na spawnu, tak tady bude první, hele. To je hnedka u stromu. Potom ještě jedna, ta úplně na začátku. Ta hned úplně první. Tak. Ta by měla být jakože hnedka tady za tím keříkem. No a to není všechno, jsou tady 3. Ještě, když půjdete tady do Social Rewards, tak tady zatím by se měla ukrývat další pacička. A tady je. Potom další 3, co vím, tak jsou v Trading Plaza, kterou někteří nemáte, ale jo, mimochodem, kdybyste neměli tu Trading Plaza, tak to neřešte. První uděláme tamty. A mimochodem jenom si zatečím spinem. Co mi padne? 6 banánů, výborně. To bych jako úplně zrovna nepotřeboval, protože jako vidíte, kolik jich mám, že? No, to znamená, že počkejte na další packu zatím. Stejně do toho. Tak. A teďka, když půjdete tady do toho, počkej, stánek, sorry. No, toto je. Jednu skoupem. No a když půjdete tady za tohle klasík oby, tak tady by měla být uvedená další pacička a je tady. No. Ale to není vše, protože když půjdete tady, tak je tady pacička. No a to pořád není vše. Protože když půjdete tady, tak počkejte. Aha, no tak já se to hnedka na první pokus. Bylo mi to celkem málo. No, protože když půjdete tady do další array, v array 8, tak tady mezi těma dřívím. Když půjdete tady nakonec, tak to je za těma růžovýma kytkama. Vidíte tam tu skrytou pacičku mezi dřívím. Tak tam je. Potom, když půjdete do dalšího světa, tak se tady ukrývá hezky v rybníčku. No a potom, kdybyste šli do dalšího světa, teda omlouvám se do tady téhle array, ne. Moc se omlí, jo. Tady, tak tady hned na začátku vpravo je další pacička. A tady jsou rovnou 2 pacičky. Asi byste si říkali, že to někde je opoušnu. Je to někde opoušnu, ale trošku dál. Je to tady. Ale neodcházíte do další array, protože tady je ještě jedna. A ta je tady na druhém boku. No. A teďka. Jo.
Tak. A teďka, kdybyste šli do tady tohohle světa, tak tady je v kládě jedna pacička. A teďka ještě u keříků je tady hnedka na začátku. Se skrývá tady mrška jedna. No. A já vím, že jako jich těch 50 nebudete mít, ale budu se snažit, abyste jich měli co nejvíc. A mimochodem. No a kdybyste měli už těch víc worldů, tak tady ještě zaseknutá pacička, to si ukážeme ještě potom. Ale mám ty free boosty. Tady by mohla, myslím, jedna být někde. No. A tady asi žádná nebude. A vím, že tady na džunglu, vidíte už tady nahoře. Někdo si tam musí povyskočit, někomu to došáhne normálně. Ale je tady nahoře pacička. A to je prozatím, jo, ještě ať rovnou už to máme, tak běžte do jungle oby. Jo, akorát vám chci říct, že ta pacička bude až na konci toho jungle oby, takže lidi, už jsem tady. A teďka, když půjdete za tuhle bránu, tak teďka tady, když půjdete, tak bude, jo, tady, tak tady se skrývá další pacička. Takže pro nás to nejdůležitější hlavně. No a až se berete, tak běžte. Já si tady vyvednu akorát knížku, že jo? A co to je? Treasure Hunter. To si vezmeme, to se nám bude hodit. A rovnou, kdybyste šli do další. Tak. No, pozor, omlouvám se, ještě musíte jít do další. Tak tady jsou rovnou dvě. Jedna, obě dvě jsou v kyblíku. Jedna je tady v tomhle kyblíku za baráčkem. A druhá, když ještě půjdete tady dozadu, tak je tady v tomhle kyblíku. No a teďka, když půjdete se semka, rovnou tady napravo je další pacička v korálu. Asi vidíte poměrně dost. Já se vezmu free enchanty. To jsem tady. Dobré. Docela dobré enchanty. No a omlouvám se, tady v tom světě nebude to moc vyhrát pacičku. Ale tady v tomhle světě, když si uděláte hoverboard a vyplujete úplně nahoru, tak tady máte nahoře další pacičku. Už ji poměrně asi vidíte. Myslím, že. No ale to není všechno. Oni jsou ty pacičky i v těch eventech. Na což jsem úplně zapomněl. No takže když půjdete tady do toho eventu, tak je tam taky úplně stejně. Akorát, že je trošku někde jinde. Kdybyste šli tady, tak je tady dole. Se schovává. No a to je všechno. Tady už žádné pacičky nebudou. Takže vyplaveme nahoru, kde je taky jedna pacička a ta je dobře schovaná. Hoverboard, tak to bylo rychlejší. No a
Počkat. Omlouvám se, tady ještě žádná. Jo, tady jsem mluvil o té pacičce, co je tady v tomhle, v té díře. No a tady nahoře, kdybyste viděli, tak tam se, myslím, teda by měla být pacička taky. Jo, je tam mrška, vidím je nahoře. Když oddálíte obrazovku, tak tady se skrývá. No a potom tady, už u prvního rebirtu, který já už jsem si dal, tak tady, když půjdete, jo, já tady mám dárek. No výborně, to se bane. A když půjdete k tomu rebirtu, a když půjdete nalevo, tak tady je v křoví hnedka ta pacička, kterou hledáme. Potom tady v tomhle světě už jsou další 2 pacičky. A co byste řekli? Jako u pokladu, když je to ten poklad, když za to dostanete teda, tak je to hnedka tady u pokladu ta pacička. A ta druhá, co byste řekli? Taky samozřejmě u pokladu. Což je nice. Tady vzadu. Vidíte je, že? No a když půjdete tady, tak tady se skrývají rovnou 2 pacičky. Jedna je v eventu. Tady v tomhle fishing. A jedna je tady v téhle loďce. Už ji podobně vidíte asi. A když půjdete tady do tohohle fishing, tak tady nechoďte fishingovat. Co samozřejmě byste tady čekali 10 hodin nekonečno, než ji vylovíte pacičku, protože tam ani nejde vylovit. Ale tady hnedka za tou mořskou hvězdicí se schovává. No. A kdybyste šli tady, ne. Kdybyste šli tady, tak tady by měla být taky pacička. A vím, kde možná teda je. Dárek. Tak tady asi nebude, omlouvám se. Ale tady, dig site. Tak tady, když půjdete za tu kostru, tak už byste ji tam měla i pomaličku vidět, jakože to mršku. Ne? Jo, tady. Už vidíte. Tady je. A potom, když půjdete do dalšího světa, jak kdy, ne, ještě tady v tomhle digging, se omlouvám. Tak, když tam jak kdyby vlastně půjdete, tak tady byste si asi říkali, jakože, jak to mám sakra vytěžit. No, tak to je jednoduché. Protože tady se ta pacička nemá těžit. To byste taky hledali nekonečno hodin. Aniž byste se nedočkali, protože je tady za touhle kostrou. Když půjdete za ní, tak se tady schovává v tomhle dřevěné bedničce. No a když už jste potom v dalším světě, tak si říkáte, kde asi bude. Že? Viděli jste ji? Ne? Tak teď vám ji přesně již ukážu. Tady, za kaktusem,
vždycky mršky se tam schovávají, jak kdyby to byly srágory. A prostě se bojí před něčím nebo něco snad. Může by tady něco sčíhalo v tom Pet Simulátoru? No a to je v tomto světě všechno. Pozor, ale v dalším světě nic není. To znamená, že si musíte přesunout tady, do tohohle světa. A hádejte, kde je. Podívej se na tohle General Store. A na obrácené straně je tady nalevo. Když tam zajdete, tady je v okně, vy možná nevidíte přes to blbé světlo, ale ono tam fakt je. Ježišmarja. No a máte štěstí. Nebudete muset další areu. Přes další areu jít. Protože když půjdete tady, od toho normálně tady napravo, a půjdete tady, tak je to hnedka tady. Abyste viděli. No a tady by měla být pacička. Tady v tomhle světě bohužel není. Což je unlucky. Safari? On doletěl ke mně, nice. Tak pojďme na něho, lidi. Mám ho, no. WTF? No a tady by se pacička měla ukrývat přímo tam, kam jsme se obrátili. A to je tady pod tímhle stromem. No a když byste šli do už dalšího světa, tak jsou tady dvě pacičky. Jedna je tady na střeše. Tam můžete vyskočit s hoverboardem a nemusíte tam došáhnout. A druhá je tady za tímhle barákem. No a to je z tohle světa vše. Jdeme na další, kde bohužel nic není. Ale když půjdete tady, tak od tohohle shopu. No tak od toho shopu, když půjdete na druhou stranu, tak tady tenhle sněhuláček má v ruce, hádejte co, další pacičku, což je pro nás další cíl. A když půjdete tady do dalšího světa, tak tady se ukrývá jenom jedna pacička. A ta je hnedka, ta je nahoře, na nejvyšším domě. Která se schovává pacička za ním. No a to je z tohohle světa vše. Zvednu si pár dárků. Co z toho dostanu? Wow, to se mi docela hodí. A teď, když půjdete do dalšího světa, jak se tady ukrývá v tomhle vodopádě na konci. Vy nevidíte, protože ona jde blbě vidět a já mám vyzvednutou. Ale 100% vím, že se tady ukrývá. Jo, trošku zlaté vidím. Víš to taky? Jestli jo, tak dejte like na video. A samozřejmě nezapomeňte zanechat odběr. No a když půjdete do další zóny, tak pacička se ukrývá tady. Hnedka. No a to je vše z tohoto světa. Protože když půjdete do dalšího, tak hnedka tady napravo. Tady se ukrývá v tady tomto. No a potom se ukrývá v další zóně. Ne, počkat. Počkej, nechte mě zapřemýšlet. Jestli jo, anebo jestli ne.
A jo, už ji vidím, lidi. Tak potom běžte nalevo a pojďte tady do té skály. No a tady. Ještě štěstí, že jsem na ní nezapomněl. Čestraž. Tady úplně nevím, jestli by měla být, ale ne, tam není pacička. Ale rovnou ji už asi vidíte někteří, protože když půjdete tady napravo, tak tady od toho. No a když půjdete do další zóny, tak tady je ta pacička. V té pusy. To. A my si jich neukážeme 50, ale rovnou 51. No ty... No a když půjdete do další zóny, já vím, že to říkám mega moc krát, že když půjdete do další zóny, ale já tak prostě musím říkat, jak kdyby no. Dárek. 5000 diamondů, hezky pěkně. A když půjdete za tady tenhle přístroj, tak tady vzadu se schovává další pacička. To není možné. No a když půjdete do další zóny, tak tady tady, sorry, tady se omlouvám, ale tady nevím. Přesně, kde je teď ta pacička. A vím, že ji rozhodně najdete. A v dalším světě se tady akorát zničíme částku. Já se omlouvám, ale tady zrovna taky nevím, kde je ta pacička. Ale vím, kde jsou tady dvě. Jedna, když půjdete do té Area 50, tak tady, napravo, na tomhle, je ta pacička. No, a když půjdete k tomu druhému rebirthu, který já si nebudu zatím dávat, protože já ho ještě taky nemám, jakože. Active can hatch huge pets. Strange. Já to zatím nebudu dávat, protože já vám si ukázat ty pacičky. No a když půjdete tady za ten sloup, tak tady je hned ta další pacička. No a rovnou půjdeme do té Area 51, kde je to můj poslední svět. To znamená, že vám to ukážu bohužel už jenom poslední pacičku a to bude konec videa. Takže se tak trošku rozloučíme. No ale když tam půjdete, tak ne. Říkáte si, že asi to bude někde na těch domech nebo něco. Ale ne. Odhadujete to špatně. Když půjdete nalevo a hnedka půjdete tady do rožku, tak je tady. Tam schovává jak něco. No a to je asi vše na konec videa. Takže čau lidi, mějte se hezky. A samozřejmě, jak jsem říkal, nezapomeňte zanechat like a odběr. Čau!